Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního pořadu, který je věnovaný programu Nová zelená úsporám a tentokrát pod názvem Jak na zelenou pro bytové domy. Jmenuji se Miloš Hutník a společně se mnou tady ve studiu jsou dva odborníci, řekl bych nadmíru, povolání, a to za Státní fond životního prostředí. Pan Zbyněk Drbal, ředitel odboru řízení a podpory programu, kam samozřejmě také spadá Nová zelená úsporám. Dobrý den, pane Drbale. Dobrý den. No a vedle mne sedí, řekněme, představitel za investory a žadatele, pan Martin Hanák, ředitel metodického odboru Svazu českých a moravských bytových družstev. Dobrý den, pane Hanáku. Dobrý den. Nejdříve drobná připomínka, pokud budete mít nějaké dotazy, zasílejte je na mailovou adresu podpora@signgobain.com. Děkuji. No a dříve, než se pustíme do debaty o tom, jak postupovat při žádosti o dotaci nebo jakým chybám se vyhnout a vše, co s tím souvisí, řeknu pár zajímavých čísel. Protože uvedený program Nová zelená úsporám je zde již řadu let a nás určitě zajímá jeho aktuální stav. Pokud bych se z náhodou dopustil nějaké nepřesnosti, poprosím pana Drbala o drobnou korekci. No a nyní již na avizovaná čísla, na avizovanou tabulku. Máme tam všechno pěkně úhledně uspořádáno. Vezmeme to hezky od spoda. A je nutné říci, že program Nová zelená úsporám pro bytové domy zná tři oblasti. A tak, jak jsem říkal, začneme spodkem, čili začneme společenstvím vlastníků bytových jednotek a bytovými družstvy. Dále máme obce a města a následovat budou fyzické osoby a právnické osoby. Co se týká čísel, u všech jmenovaných naplňují poměrně dostatečný počet žádostí. Vidíme, že celkový počet žádostí je tam téměř na 6 tisících, to znamená nějakých 8,3 miliardy koruny. Mluvíme o podaných aktivních žádostech. To, co se týká vlastně podaných žádostí v jednotlivých kategoriích, tak pokud se podíváme na SVJčka, je tam 3157 žádostí, což prezentuje 53%. Pokud se podíváme na města obce, je tam 322 žádostí, to je 5%. No a následovat budou fyzické osoby úplně až nahoře a tam máme podáno 2463 žádostí, což je 42%. Jak vidíme, obě oblasti, jak fyzické osoby, tak SVJčka, jsou téměř na stejno. Ale to, kde se to podstatně odchyluje, jsou města a obce. A je to pochopitelné, protože administrativní proces je tam daleko složitější, je to náročnější a z toho samozřejmě plyne logicky i nižší počet. Ovšem, co nás nějakým způsobem překvapuje, je právě počet žádostí u fyzických osob, kde máme vlastně podaných 2463 žádostí a zateplení je tam pouze 905. To znamená jenom 1/3. U těch ostatních oblastí jsou to 3/4. A to už bude vlastně první otázka na pana Drbala. A chtěl jsem se zeptat, jestli to takhle vnímáme správně, anebo proč tomu tak je, anebo eventuálně zdali to všechno signalizují novostavby, které vlastně v jiných oblastech nejsou. Tak podle mého názoru určitě to nesignalizují novostavby, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že se jedná vlastně o typ žadatelů, kteří vlastně vlastní bytové domy a potom vlastně pronajímají za tržní nájemné, ty bytové jednotky, tak samozřejmě mají daleko více peněz už historicky z toho nájmu a myslím si, že už ty bytové domy si zateplovaly v průběhu minulých let z minulých programů. A vzhledem k tomu, že teď vlastně těma cenama energií, které byly válkou na Ukrajině, je tlak prostě na vysoké ceny energií, tak teď si myslím, že tím, že už ty domy mají zateplené, tak se nějakým způsobem teď starají o ty technologie, to znamená fotovoltaika, výměny zdrojů a zabývají se právě i tím doplňkovým, co je k tomu zateplení. Takže to si myslím, že je ten názor. Zatímco ty v těch ostatních oblastech spíše teď v tuhle chvíli cílí ty bytové domy na to zateplení.
A jak tuto otázku vnímáte vzhledem k aktuálnímu stavu vy, pane Hanáku? Je v současné době pro majitele bytového domu jeho zateplení opravdu prioritou, anebo tam hrají roli i jiné faktory? Mluví se o alternativních zdrojích, mluví se o voltaice, tepelném čerpadle. Svoji roli tam určitě hraje i otázka dálkového vytápění, vyregulování tepelné soustavy, ale těch věcí samozřejmě může být daleko více. Máte pravdu, já si myslím, že ten jeden z možných důvodů, a to nesouvisí ani s programem Nová zelená úsporám, to je obecný fakt, je, že ti soukromí vlastníci fyzické právnické osoby většinou vlastní činžovní domy v centrech měst, kdežto ta bytová družstva společnosti vlastníků mají většinou ve vlastní silnou správě panelové domy. Teď a je to otázka, že samozřejmě snaží zateplit panelový dům než činžák na malé straně, kde ta problematika je složitější, náklady jsou vyšší a tak dále. A je potřeba si uvědomit, že ten vlastník toho bytového domu, pak je to fyzická osoba, v okamžiku, kdy ten dům zateplí, sníží náklady na vytápění toho domu, tak z toho neprofituje. Profitují z toho těho nájemníci, kterým rozúčtovává služby. Čili tady chybí motivační faktor pro toho vlastníka domu, aby investoval x milionů korun do zateplení, kterým ale tu úsporu nemůže, nebo ten benefit z té úspory nemůže čerpat pro sebe, čerpají z toho ty jeho vlastníci nebo ti jeho nájemníci. Čili to je rozdíl, protože v případě bytových družstev a společnosti vlastníků jednotek, to, že uspořím náklady na vytápění, je benefitem pro ty uživatele bytu. Možná jsem měl touto otázkou začít, obrátím se na pana Drbala. Jak má postupovat majitel bytového domu, pokud se uchází o dotaci z programu Nová zelená úsporám, kde nalezne potřebné materiály, metodiku, postup a zvládne takovou věc administrovat sám? Já vím, že v poslední době narůstá počet profesionálních předsedů, ale zůstaneme u té původní verze, tedy klasické společenství vlastníků s předsedou, tak říkajíc, v domě. Tam se na to proto, že státní fond prezentuje, že se snaží udělat podmínky programů, pokud možno snadné postupy, transparentní a ovládání intuitivní. Tak s tím nemohu než souhlasit. My jsme samozřejmě se snažíme a budeme se i nadále snažit udělat ten program a i samotnou administraci pro ty žadatele jednodušší a jednodušší. Nicméně, když bych zůstal u toho postupu, tak v první řadě by si měl ten vlastník toho bytového domu ujasnit, jaká opatření chce realizovat, či rozmyslet si, jestli chce zateplovat, jestli chce investovat do technologií, případně ta opatření dělat i v kombinaci. Takže to je asi první, nad čím by se měl zamyslet. Samozřejmě k tomu je spousty odborníků, kteří mohou udělat nějaký prvotní návrh, podívat se na ten dům jako celek, jaká opatření se tam dají realizovat a hlavně, aby měla efekt pro ty vlastníky, případně pro ty, kdo tam bydlí. Takže to je asi první věc. Pokud tohle si tedy rozmyslí, bude mít nějaký záměr, tak samozřejmě má potom dvě možnosti. Jednou z možností je dál to svěřit tu realizaci celé té žádosti nebo toho opatření odborníkům, to znamená nechat to na firmách, případně realizačních, nebo na těch, co se zabývají administrací žádostí, těch je na trhu spousty. U těch bytových domů to bývá většinou, že si najmou nějakou poradenskou firmu, která vlastně potom komunikuje s námi, komunikuje s realizační firmou a s dalšími profesemi, které potom tam jsou. Samozřejmě může šikovný člověk, který se třeba stará o ten bytový dům, může se tomu věnovat sám, ale samozřejmě celá ta přece jenom zakázka nebo realizace toho záměru zabere spousty času, takže musí na to ten člověk mít čas. Pokud tedy tohle všechno si rozmyslí, absolvuje, tak potom je potřeba se podívat na to, co všechno je potřeba k samotné žádosti, a nejlepší možností, kde se ty informace načerpat, jsou naše webové stránky novazelenauspuram.cz, takže tam najde vlastně jednotlivé informace k žádostem, dokumenty, jsou tam vlastně závazné pokyny, co všechno je k jednotlivým opatřením potřeba doložit. Máme to tam i rozděleno, rodinné domy, bytové domy, podle jednotlivých programů, takže jsou to poměrně jako to rozdělení, si myslím, že se každý najde tam, kam patří.
No vidíte, já jsem vás zrovna chtěl požádat o nějaký názorný rychlokurs pro podání žádosti, eventuálně s ukázkou dokumentů. Tak máte k tomu něco ještě teď, že byste dodal? Určitě, co bych k tomu chtěl ještě říci, tak určitě je dobré potom v té další fázi dobře rozmýšlet a vybírat realizační firmy. Na trhu dneska je spousty firm, ať už se to týká zateplení nebo technologií, a myslím si, že to je opravdu jako brát nebo věnovat tomu více času a sehnat si ty recenze, vybírat třeba z více firm, nechat si udělat nabídky a potom vybrat, protože tam se může člověk hodně spálit, když vybere třeba firmu, která není úplně solidní. Když to asi nebude zrovna nejjednodušší, protože víme, že na trhu se stavebními pracemi je dlouhodobě nedostatek, prostě chybí ruce, takže v tuhle chvíli ten výběr nebude asi to nejjednodušší. Dobře, tak já se teďka zeptám pana Hanáka. Tak tohle byl pochopitelně pohled z úrovně splnění podmínek dotačního programu, návod, jak na to. Ale co to znamená pro žadatele, jaké zatížení ho vlastně čeká? Máte také nějaký příklad, pane Hanáku? Vidíte postup a systém žádosti až tak jednoduchý a prostě bez komplikací? Nebo máte i opačné zkušenosti? Já za sebe musím říct, a protože znám ty podmínky programu a způsob administrace z posledních x let dozadu, tak jako je pravdou to, že skutečně ten způsob se zjednodušil, elektronizace toho systému funguje, dokladem to jsou samozřejmě ty tisíce žádostí v nedávných letech zpracované, takže ano, ten posun tam je vidět a to zlepšení skutečně jako je pozitivní. Na druhou stranu v okamžiku, kdy se jako předseda SVJčka nebo bytového družstva dostanete poprvé k té celé sadě dokumentů, které byste měl naštudovat, zvládnout a zadministrovat, tak je to problém. Budu-li pracovníkem velkého bytového družstva, budu-li v x letech administrovat dotace pro 10-15 domů, tak určitě není problém to zvládnout, naučím se to, projdu si ty dokumenty a pak skutečně ten systém automatický, elektronický funguje velmi dobře. Na druhou stranu, jsem-li v situaci, že tu dotaci bude šít pouze jednou a budu-li chtít toto všechno naštudovat a udělat správně, tak hrozí velké riziko, že nebudu schopen, byť bych k tomu věnoval obrovské spoustu času, tak nebudu schopen to zvládnout. Čili tady skutečně stejně tak jako pro přípravu projektu musím se dohodnout s nějakým spolehlivým projektantem, stejně tak jako musím pro realizační fázi té stavby se dohodnout s dozorem, který bude kontrolovat kvalitu provádění té stavby, tak tady si myslím, že v těch jednorázových záležitostech je hodné skutečně najít nějakého partnera, který mě tou administrací provede a vyřídí za mě. Musím počítat s tím, že to samozřejmě zaplatím, ale tak, jak platím za projekt, tak, jak platím za dozor, tak prostě platím za tu činnost a jsem přesvědčen o tom, že se to vyplatí, protože se vyhnu zbytečným problémům a nebo chybám, které z neznalosti nebo z nedostatku času mohou způsobit. Samozřejmě víme, že takové chyby pak mohou být hodně drahé, takže poděkuju za doporučení panu Hanákovi. No a teď přišla chvíle, pane Drbale, kdyby bylo určitě vhodné uvést příklad provedení z dotací Nová zelená úsporám a pochopitelně, pokud budou tak data, která zajímají úplně všechny, no a nejlépe samozřejmě v korunách, co se ušetřilo a podobně. Takže samozřejmě my z těch dat, která máme k dispozici, tak v současné době máme spousty vzorových domů. My jsme pro ten dnešní webinář připravili zateplení panelového bytového domu z roku 1970, který je v Moravskoslezském kraji a má 58 bytových jednotek. Na tomto panelovém domě se realizovala opatření pouze zateplení obvodových stěn, a to v tloušťce 140 mm. Součástí zateplení samozřejmě je, a tady to bylo využito, je další podpora na úpravu podkladů před instalací systému ETX, takže tam je podpora vlastně navíc k tomu zateplení a součástí této realizace bylo také zateplení vlastně lodží, to znamená eliminace tepelných mostů u těch lodží. Takže tam je další vlastně podpora k tomu základnímu zateplení navíc. Takže tady je vidět, jak ta realizace vlastně dopadla na tom pravém obrázku. A je to tedy tím, že se dělalo jenom jedno opatření,
tak je to, nebo ta kategorie, do které ta realizace spadla, je oblast dílčí, to znamená, je to ta nejnižší kategorie, kde jsou vlastně ty základní zateplení. Pokud by se realizovala další opatření, zateplení střechy, případně výměna oken, což asi tady pravděpodobně už bylo zrealizováno třeba v minulosti, tak tam by samozřejmě potom by to spadalo do kategorie vyšší, ale tady se realizovala pouze tedy zateplení tedy obvodových stěn. Co se týče vlastně dotace, jaká tady vlastně u toho panelového domu byla, tak v té oblasti dílčí vycházela ta dotace na to zateplení 1 milion 626 tisíc a k tomu samozřejmě tím, že to je v Moravskoslezském kraji, je bonus za kraj 10%, takže 10% je k tomu, k té dotaci. Z toho vychází tedy ten součet 1,8 necelých milionů korun, byla celková dotace na tu realizaci. Když by se to porovnalo s náklady, které byly vynaložené na ta opatření, tak ta podpora vychází zhruba 30%. Takže to je ta míra podpory k tomu zateplení. Co se týče úspory, tak tím, že se vlastně realizovalo pouze jedno opatření v oblasti dílčí, tak samozřejmě v těch jednotlivých ukazatelích energetické náročnosti se některé parametry zlepšily, to znamená celková dodaná energie zůstala, šla dolů, ale nesnížila se vlastně ta kategorie, zatímco u primární energie z neobnovitelných zdrojů tam šla o kategorii níže a samozřejmě tím, že se zateplovala obálka budovy, tak logicky se snížil průměrný součítel prostupu tepla obálkou budovy o jednu kategorii. Když by se vyjádřilo vlastně ta úspora, které bylo dosaženo na penězích, tak my jsme spočítali při elektrickém vytápění, které tam je, že by ta úspora mohla dělat až 650 tisíc korun za rok na vytápění. Takže takhle vypadá příklad pěkné rekonstrukce a pěkného zateplení bytového domu. Já ještě zůstanu u vás. Nyní trochu odinut. V případě, že máme hotový projekt a proběhla realizace, jak má dál postupovat žadatel o dotaci? Co Státní fond životního prostředí kontroluje? Co je pro něj to hlavní v hodnocení celé akce? Splnění podmínek. A také jsme například nemluvili o fotodokumentaci, která je samozřejmě nedílnou součástí dokladování, což tady například teďka vidíme. Ano, co se týče doložení realizace, to znamená, když je ta realizace dokončená, tak potom samozřejmě se dokládá to provedení té realizace. My na co cílíme, protože v současné době tím, jak samozřejmě zjednodušujeme i tu administraci, tak již nedokládají se do žádosti faktury, ty my nechceme vidět, to znamená, žadatel je má pouze k dispozici u sebe, ale na co cílíme, tak je právě fotodokumentace, ta nám dokládá tu realizaci a součástí zateplení je také závěrečná zpráva odborného technického dozoru. Čili tam je potřeba mít u těch rekonstrukcí a zateplování technický dozor, který potom vypracuje tu zprávu na závěr a součástí té zprávy je také fotodokumentace. Takže je dobré si dělat fotografie z průběhu výstavby, což většina žadatelů si dělá, takže ty se potom přikládají k té zprávě. Když bych se odklonil jenom, protože bavíme se tady teďka o zateplení, ale když by to vztáhnul na všechna opatření, tak vlastně my ke každému opatření, které podporujeme, tak máme nějakou zprávu. Tady se to jmenuje zpráva technického dozoru. U technologií je to zpráva o instalaci zdroje a zase se tam dokládá ta zpráva a fotodokumentace. Čili vždycky my se opíráme při kontrole právě o ty zprávy. Tak já jsem rád, že tady vlastně padlo slovo o dozoru. Zeptám se pana Hanáka.
Pokud probíhají stavební práce, tak ve většině případů ta cesta není úplně přímočará. To víme všichni, dochází ke změnám nebo úpravám. Konec konců, kdo absolvoval nějakou stavební úpravu třeba na rodinném domku, tak ví, o čem mluvím. Jak hodnotíte, pane Hanáku, roli dozoru právě na stavbách a právě s dotací Nová zelená úsporám? Já bych to možná spojil nejenom jako s úlohou toho dozora, ale i s úlohou projektanta, protože pak, když má dozor něco kontrolovat, tak musí mít podklady, podle kterých má kontrolovat. Ten podklad je samozřejmě důkladně a důsledně zpracovaná projektová dokumentace. My všichni nebo lidé většinou přemýšlí tak, že proč bych vyhazoval peníze, když jenom v vozovkách nalepíme polystyrén na zeď a přetáhneme to nějakou stěrkou, ale tady skutečně bych chtěl všechny požádat, aby nelitovali peněz, které vynaloží na komplexní projektovou činnost a přípravu toho projektu. To je pak podklad pro to, kdy může stavební dozor nebo dozor investora kontrolovat realizaci na té samé stavbě a potom na základě té projektové dokumentace může odpovědně prohlásit, že ano, stavba byla realizována tak, jak byla té stavební firmě zadána a jak byla, a to je ještě důležitější, vysoutěžena. Je potřeba si uvědomit, že v okamžiku, kdy já budu vybírat dodavatele té stavby bez podrobného projekčního zdokumentování, bez podrobného výkazu výměr, které požaduji, tak samozřejmě nejsem schopen dostat od těch zájemců o případnou realizaci zodpovědné nabídky. Takže ano, já souhlasím s tím, že projekt a dozor je základní podmínkou pro to, aby ta akce mohla dopadnout dobře. A nakonec to všechno, tyto dokumenty a výstupy z činnosti těchto dvou osob budu dokládat fondu jako doklad o tom, že jsem provedl to, co jsem slíbil a v kvalitě, v jaké jsem slíbil. Tak tady zřejmě lze navázat určitě na prováděcí dokumentaci, která by určitě tuhle záležitost značně zlepšila. Možná ke zlepšení dojde teďka se s novým novým stavebním zákonem, no ale uvidíme, jak to bude všechno v praxi, že? Jestli můžu, teda nechme stranou stav stavebního zákona, protože to bychom tady asi byli dlouho. Určitě. Jenom konstatuju, že v tuto chvíli ten stavební zákon v určitých variantách umožní nebo umožňuje to zateplení, případně změny dokončených staveb realizovat bez povolení nebo ze stavebním povolením, podle toho, v jakých variantách se dostaneme, u těch menších objektů. Na druhou stranu v jednom ustanovení toho stavebního zákona se říká, že vždy budu potřebovat stavební povolení, pakliže budu realizovat větší změnu dokončené stavby ve smyslu zákona číslo 406, a to znamená, že budu-li zasahovat do více jak 25% obálky budovy, tak mám povinnost realizovat tu stavbu nebo ten svůj záměr na stavební povolení. V okamžiku tedy, kdy se budeme u budov s energeticky stažnou plochou větší než 350 m². V případě panelových domů a všech ostatních bytových domů předpokládám, že budu-li zateplovat, měnit okna, sanovat střechu, tak vždy to bude více jak 25% fasády a tudíž budu povinen projednat ze stavebním úřadem ten svůj záměr, získat stavební povolení. A to samozřejmě budu schopen pouze na základě zpracované projektové dokumentace. Určitě. No pojďme se podívat nyní na bonusy, které program Nová zelená úsporám nabízí, respektive na jeden z nich, to je bonus pro nízkopříjmové domácnosti, protože alespoň za mne jde v řadě případů o klíčový nástroj v rozhodnutí, zda se budou práce na domě vykonávat. Jak vypadá takový doklad, na kterém se o uvedený bonus žádá? Mohu požádat, pane Drbale? Určitě. O ten bonus vlastně pro nízkopříjmové domácnosti se žádá při podání žádosti, čili tam, kdo podává tu žádost, tak přímo zažádá i o ten bonus. My máme vlastně na ten bonus připravený formulář na webových stránkách, kde se vyplní nějaké základní údaje o té nemovitosti. To znamená, není to nic složitého. A pak samozřejmě se tam vyplní údaje o těch nízkopříjmových domácnostech. Co se týče toho vyplnění, tak to vyplnění vlastně provádíme, necháváme na vlastně vlastnících těch domů, na předsedových družstev. To znamená, ti nám potvrzují, že si zajistí od těch lidí, kteří bydlí v těch domech, ty údaje, že splňují tu nízkopříjmovou domácnost, a tohle je vlastně druhá stránka toho formuláře, kde se vyplní jednotlivé ty domácnosti a potom ten součet vlastně k tomu bonusu se vyplní potom do žádosti a ten bonus se napočítá automaticky při podání žádosti. Takže takhle vypadá, myslím si, že to není složitého a na vyplnění si myslím, že se to dá
Složitější asi je potom obejít ty nájemníky a získat od nich ty údaje, ale myslím si, že když se s tím ta práce dá, tak my to i vidíme na těch žádostech, že bonusy dělají poměrně velké procento z té dotace potom. A ohlasy k tomu máme v zásadě jenom pozitivní. Děkuji. Já vím, že jsme o téhle otázce mluvili při nějakém našem setkání v minulosti, ale teď se zeptám, abychom dostali zmíněný bonus, musíme splnit podmínky programu, to je samozřejmě v pořádku. Ale představme si situaci, žadatel podmínky fondu splnil, dotaci obdržel, ale změnil se stav majitele bytu. Například, nedej bože, zemřel, prodal, daroval, a byt se dostal do vlastnictví majitele, který není nízkopříjmový. Jak to příslušné bytové družstvo řeší, nebo jeho členové to řeší? My jsme to samozřejmě v praxi řešili s kolegy, jak se k tomuto problému postavit. Já tady jenom zopakuju to, co asi bylo ve stručnosti řečeno. Ten bonus má být nástrojem, jak vlastně umožnit v některých případech prohlasování toho záměru na té členské schůzi, protože může se stát, že mezi členy toho družstva nebo SVčka může být x lidí, kteří na tom nejsou tak dobře, nebo se cítí ohroženi tím, že by hlasovali pro tu opravu, protože to bude znamenat zvýšení jejich nákladů na bydlení. Tak tento bonus vlastně jim má ty jejich obavy zmírnit a umožnit jim to, že to zatížení nebude tak, nebo zajistit to, že to zatížení nebude tak vysoké, tudíž, že mohou pro ten záměr hlasovat a umožnit prostě získání potřebného souhlasu pro provedení těch opatření. Ten bonus, jenom ve stručnosti, abych na to pak odpověděl tu vaši otázku, může být přiznán na základě tří titulů, buď to uživatelé domácnosti jsou starobními důchodci, nebo jsou invalidními důchodci některých typů, nebo jsou po nějakou dobu pobírateli příspěvku na bydlení, nebo jsou pobírateli v té domácnosti příspěvku na péči o dítě. A já jako předseda SV nebo předseda družstva pak, když budu chtít prohlásit, že tolik a tolik domácností splňuje nárok na přiznání toho bonusu, tak samozřejmě musím tyto skutečnosti ověřit. Asi to nebudu dělat tak, že bych přímo na té schůzi, kde budeme ten záměr projednávat, je vyzval, přiznejte se, kdo je důchodce, kdo má přídavky a tak dále. Nicméně na té schůzi pak, kde budu prezentovat záměr, který chceme dělat, finanční náklady a tak dále, tak oznámím, že je tu ta možnost získání toho bonusu a řeknu ta pravidla nebo ty podmínky pro to, abych podle kterých se bonus přiznává, pak vyzvu ty dotčené, kterých by se to mohlo týkat, ať za mnou někdy přijdou a dohodneme se individuálně. Ne na tom fóru společném a individuálně se dohodneme o tom, jestli ano nebo ne. Tam samozřejmě potom já v tom formulářích, které tady byly ukazovány na základě nějakých čestných prohlášení, které jsem asi nucen si vyžádat od těch dotčených, zjistím, že ano, jsem, mám nárok na ten bonus z toho nebo z toho důvodu, což mi ten dotčen nebo ta dotčená domácnost potvrdí tím čestným prohlášením. Pokud se nemýlím, já jsem povinen pak toto prohlášení nebo tyto doklady evidovat asi po dobu 10 let pro případnou kontrolu z toho fondu. No a když jste se ptal, jakým způsobem se dokládá ta nízkopříjmovost, tak a zase je to po nějakých interních diskuzích, které jsme vedli se Státním fondem životního prostředí, tak asi ten nejčastější případ, což jsou teda ty starobní důchodci, tak tam dokládám splnění této podmínky po celou dobu administrace žádosti, což znamená od podání žádosti, pak následují kroky rozhodnutí ministra o přiznání té podpory, pak následuje vyplacení podpory, pak následuje realizace té stavby a posledním krokem té administrace je závěrečné vyhodnocení akce, kde vlastně žadatel potvrdí fondu, že provedl všechno tak, jak měl provést. A po celou tuto dobu je nutno, aby ten starobní důchodce nebo aby ta domácnost splňovala tu podmínku, za kterou jim ten bonus byl přiznán. Čili v okamžiku, kdy na začátku při podání žádosti definuji, že v objektu mám 4 nízkopříjmové domácnosti, které si zaslouží ten bonus, tak kontroluji jejich stav až do okamžiku závěrečného vyhodnocení té akce a v okamžiku, kdy se statut těch domácností nezměnil, pak je mi ten bonus přiznán v plné výši. V okamžiku, kdy se změní v průběhu té administrace, ten statut, když se někdo odstěhuje, prodá byt nebo nedej bože zemře, tak samozřejmě nahlásím tuto skutečnost fondu a fond mi vyměří nějakou změnu ve výši přiznaného toho bonusu. V okamžiku, kdy ty změny zjistím až po přiznání a vyplacení té dotace, tak samozřejmě fond vyměří vratku, kterou musím adekvátně vrátit. Je to tak. Je to naprosto. Já jsem se jenom chtěl ubezpečit. Já si totiž myslím, že samozřejmě mohou se tady jevit některé cesty méně schůdné, nicméně tenhle bonus je určitě v řadě případů startovacím momentem, aby se vůbec do těch akcí šlo. Obecně zde platí, že v rámci těch hlavních opatření zelené úsporám nesmí být nikdy vyplacena dotace větší jak 50% z celkových způsobilých nákladů.
ale do těchto 50% těch způsobých nákladů se právě nepočítají ty různé bonusy. Čili skutečně ty bonusy se můžou pro ty konkrétní jejich příjemce stát zásadním hráčem v tom rozhodování a ty dotace nemusí být příliš. Jako nemusí, v té nejvyšší ten bonus, pak jsme to tady neřekli, se vztahuje maximálně k 50 metrům čtverečním bytu a je podle toho, jaká úroveň opravy je prováděna od té dílčí po tu komplexní ve výši 900 až 1500 Kč na metr čtvereční, takže maximálně může dosáhnout částky 150 000 Kč. Vezmeme-li si, že oprava toho bytu nebo oprava na jeden byt může stát v řádu 300 až 500 tisíc podle toho, co všechno dělám, tak těch 150 tisíc určitě hraje nezanedbatelnou roli. Prakticky od 1. září tohoto roku proběhla aktualizace podmínek Nová zelená úsporám. No, někteří to nemusí vědět vůbec. Můžete nám prosím uvést, o jaké změny se jedná a jak se dotýkají žadatelé? K těm změnám, které vlastně proběhly od 1. září, tak ty se týkají vlastně výměny zdrojů a byly provedeny vlastně v souvislosti se zákazem provozu kotlů na tuhá paliva první a druhé emisní třídy. To bylo to jediné vlastně, co se měnilo. My vlastně v tuto chvíli nadále podporujeme výměnu kotlů první a druhé emisní třídy, ale zároveň jsme do podpory zařadili i výměnu kotlů na uhlí vyšších emisních tříd, to znamená trojek, čtyřek. To znamená, pokud má žadatel kotel čistě na uhlí, ne kombinovaný, ale čistě na uhlí a má třeba emisní třídu 3, tak my v tuhle chvíli už ho také vyměníme. Další změnou, která byla, tak na konci vlastně srpna skončily kotlíkové dotace, které jistě všichni znají, které byly administrovány přes krajské úřady a nově tedy vlastně tuto podporu pro nízkopříjmové domácnosti, výměnu zdrojů, máme v programu Nová zelená úsporám Light, to znamená přibyla nám výzva na výměnu zdrojů pro nízkopříjmové domácnosti v rodinných domech, která pokračuje vlastně z kotlíkových dotací, je to navázání a je podpora na výměnu právě kotlů první, druhé emisní třídy anebo kotlů na uhlí vyšších emisních tříd v programu Nová zelená úsporám Light. Jinak teď jsme žádné další změny dělat nechtěli, chtěli jsme trošku uklidnit právě, aby nebylo moc změn, takže tohle byla jenom změna vyvolaná legislativou, ale další změny vlastně se teďka neprováděly. No, program Light vám určitě jde hodně dobře, já jsem koukal na čísla, teď ani nevím, chtěl jsem se zeptat pana Hákova, se dotýkají nebo vašich domů nebo vašich účastníků se dotýkají tyhle ty změny? Tak to, o čem hovořil pan Drbal, asi ne, tak v aktuálním případě, já když se vrátím zpátky, tak nás se dotkly a hodně nás počeštily ty změny, které se udály v tom podmínkách programu od toho jeho znovu obnovení 1.9.22, tuším to bylo rok 23, ta velká změna, kde vlastně došlo k poměrně zásadnějším změnám. My jsme dlouho, obecně program je schopen podporovat pouze opatření, která přináší úsporu energií. Nám se po dohodě s fondem podařilo prosadit, že by se nějakým způsobem měly zohlednit ty práce, které předcházejí tomu zateplení toho objektu, čili statická sanace podkladu, úprava podkladu před tím zateplením. Tam se podařila nějaká dotace 200 Kč na metr čtvereční, tuším, na to získat. Podařila se získat dotace, nebo podařilo se umožnit přiznání dotace na sanaci loďí 3,5 tisíce Kč na metr čtvereční té loďi. Zase opět, byť to přímo nesouvisí s tím zateplením, ale je to nezbytné, ta statika, oprava, prostě stav té loďi nějakým způsobem uvést do pořádku, aby byla možná zateplit. A co nás samozřejmě jako baví hodně, nebo co se nám líbí hodně, je to, že se umožnilo čerpání té dotace zálohově, čili ne až po realizaci těch opatření, ale dotace pak, když je přiznána, může být vyplacena jako záloha ještě před realizací nebo v průběhu realizace těch opatření, což samozřejmě zlevňuje financování té akce a to si myslím, že ta družstva bytová společenství oceňují asi nejvíce. Tak se zeptám takhle, pane Drbale. Objekty se zateplují s podporou Nová zelená úsporám prakticky od dubna 2009. To už je více déle jak 15 let. Pochopitelně se mění parametry, mění se požadavky na energetickou náročnost objektu. To znamená, že aplikovaný izolant v té době již nemusí splňovat zvýšené energetické nároky dnes. Co s tím? Je možné objekt například doteplit, pokud to splňují technické podmínky? Lze se ucházet o dotaci, ale nejen při splnění právě požadovaných
parametrů, ale také pokud jsme již na první zateplení dotací čerpali. Tak tam právě mohou nastat vlastně dvě varianty. Dům, který na nic nečerpal, ještě žádnou dotaci na zateplení, udělali si třeba, vyměnili si okna vlastně ze svých zdrojů a nebyla tam dotace, tak pak samozřejmě je možné na zateplení toho domu žádat vlastně bez omezení. Tam žádné omezení není, to znamená, veme se jako stávající stav ten, který je tam nyní a udělá se standardně žádost do programu Nová zelená úsporám podle toho, do jaké kategorie potom ta renovace spadne. Druhá varianta potom je, když už ten dům na nějaké opatření čerpal. To znamená, zůstal bych u těch oken, kde si třeba vyměnili okna v programu Zelená úsporám právě třeba v tom roce 2009 a nyní by chtěli žádat vlastně na další zateplení. A třeba by i chtěli vyměnit znova ta okna, protože už nesplňují ten standard, který dneska je, tak tady právě, protože už na ta okna čerpali dotaci, tak na ně žádat nemohou, ale mohou žádat na ostatní konstrukce, na které nežádali, to znamená zateplení obvodových stěn, zateplení střechy, to znamená na ta další opatření mohou žádat dotaci. Co se týče technologií, tak tam je to vlastně obdobné. Pokud již v tom domě byla podpořena nějaká technologie z předchozích programů, tak nově již není možné na ní žádat. To znamená, pokud již vyměnili zdroj tepla na vytápění z předchozích programů, tak teď už nemůžou ten zdroj měnit znovu. Děkuji. Pokud budete mít náhodou otázky na pana Drbala, samozřejmě můžete využít mailové adresy, kterou jsem říkal na úvodu. Já si nemyslím, že doteplení je až tak ojedinělou věcí. A tak jsem se chtěl zeptat, pane Hanáku, řeší takové případy členové bytových družstev? Musíme si uvědomit, že některé ty domy byly zateplovány na konci 90. let. Tehdy naprostým standardem bylo 6-8 cm toho izolantu, což dneska je nedostatečné, všichni asi jsme si to vědomi. To je jeden okamžik, proč bych se mohl chtít rozhodovat, že musím s tím systémem něco udělat. Druhý důvod je to, že ty systémy teda mají více jak 20 let stáří. Přiznejme si, že pravidelnou řádnou údržbu těch zateplovacích systémů málo doprovádí. Trošku mě mrzí, je teď odbočil od programu, že když už oslovujeme ty domy, nebo firmy oslovují ty domy s nabídkou toho zateplení, řeknou vám, co to stojí, jak to bude vypadat, ale už vám neřeknou, že byste jednou za, a teď já nevím, 10, 15 let měli ten systém zkontrolovat, odstranit závady, poruchy, ať už mikrotrhliny, nebo větší problémy. Nikdo vám neřekne, že ta funkčnost té povrchové úpravy toho systému v letech degraduje sluníčko, ozon, nečistoty ve vzduchu a tak dále. Čili jednou za čas je potřeba tu fasádu přetřít, vrátit tomu té povrchové úpravě tu její původní funkci a ochranu. Čili je možné, že ten systém zdegradoval jako takový a už ani prostě nejenom, že nedostačuje teplně technicky, ale ani staticky třeba nemusí fungovat. Čili ano, je to otázka, jak k tomu přistoupit. Jsou dvě varianty, buď to dodatečně doteplit, přidat druhou vrstvu zateplení nebo původní systém kompletně sundat a udělat zateplení úplně znova. Tady prosím pro to rozhodnutí ne, abyste se rozhodovali nebo aby se kolegové z družstev SVČ rozhodovali podle nějakého svého pocitu. Tady skutečně je potřeba pozvat odborníky, pozvat projektanty, statiky, aby posoudili stávající stav toho systému a té fasády toho objektu jako celek. Zda vůbec je možné na ten stávající systém přidat. Vlastně ještě původní systém měl 8 cm izolantu plus nějaké 2 cm povrchové úpravy a já bych k tomu teď přidal dalších třeba 16 cm. Jsem schopen to udělat, statika toho domu to povolí, nepovolí. Čili to rozhodnutí skutečně by mělo stát na základě nějakého odborného posudku, zda mohu nějakým odpovědným a zase zprojektovaným způsobem doteplit, čili přidat další vrstvu, nebo jestli musím přistoupit tomu kroku, že celý systém sundám, teď jenom upozorňuji, že sundání toho systému není legrace, likvidace toho materiálu něco stojí a tak dále, či samozřejmě to je o nákladech a udělat to zateplení celé znova. Druhá otázka, před chvíli jste se bavili o oknech, což je možná častější teď téma hovoru. Původní okna, která byla před 20 let instalována jako dvojskla, samozřejmě kvalitou zasklení nevyhovují, dnes už těm předpisům nevyhovují ani kvalitou těch rámů, čili to si myslím, že možná ještě populárnější téma diskuzí než to samotné zateplení, protože upřímně je to technicky jednoduše řešitelnější vyměnit okno, než přeteplit celý dům.
Tak je to trošku apel i směrem na fond, i když samozřejmě vy technologické, řeknu, postupy nebo přípravný proces třeba k tomu dotoplení pochopitelně neřešíte. A já teď se podívám úplně na jinou záležitost. Seznam výrobků a technologií. Ono tady trošičku už z toho bylo vycítit tohle téma. Svého času měl program Nová zelená úsporám jako povinnost využívat seznam výrobků a technologií a také seznam odborných dodavatelů. Mluvilo se tady o těch firmách. Vím, že tento seznam zůstal na stránkách Nová zelená úsporám, ale pro žadatele povinný rozhodně není. Jinak řečeno, žadatel nemusí uvedené výrobky dávat do žádosti a může postupovat v uvozovkách dle vlastního uvážení. Nicméně nějaká pravidla splnit musí. Je to tak, pane Drbale? Je to tak. Vlastně seznam výrobků a technologií v tuto chvíli není povinný, je pouze doporučující. Pro některé typy žadatelů je určitě třeba výhodou, že tam třeba jsou ty technologie, my ho hodně využíváme, ten seznam u výměny zdrojů, kde na něj byly navázány také ty kotlíkové dotace, kde my už jsme vlastně předkontrolovali ty zdroje, že vlastně splňují podmínky jednotlivých programů, protože kotlíkové dotace se trošku lišily od programu Nová zelená úsporám, takže třeba ty zdroje, tepelná čerpadla, kotle na biomasu, tak my jsme vlastně již předkontrolovali pro ty žadatele, že splňují ty podmínky, takže oni si pouze vybrali ten výrobek a zrovna u těch zdrojů si myslím, že všechny výrobky, které jsou u nás na trhu, tak jsou registrované. Nicméně u zateplovacích materiálů, u polystyrénů, třeba nám postupem času přišlo vlastně zbytečné je registrovat, protože jsou běžně dostupné k tomu i materiály, to znamená, žadatel, když nevyužije, protože my vlastně samotné izolanty nemáme už registrované, máme pouze celé ty systémy ETIX, ty tam registrované jsou, to znamená, pokud žadatel využije nějakou jinou technologii a využije jenom izolant, tak potom se do žádosti nebo k žádosti dokládá list výrobku, kde nám deklaruje ty tepelně technické vlastnosti. Takže tady vlastně je to pouze tedy už jenom doporučení. Zatím v tom seznamu jsou více zastoupeny technologie, takže ty tam zatím zůstávají, přece jenom ta orientace v těch technologiích, ať už se to týká fotovoltaických systémů nebo těch zdrojů tepelných čerpadel, je složitější než třeba v zateplovacích materiálech, tak proto ty technologie právě i v souvislosti s tím, že máme tam ty nízkopříjmové domácnosti, tak pro ně třeba je jako jednodušší využít ten seznam. A ještě bych možná navázal právě na tu technickou stránku toho provedení realizace, jak jsme se bavili třeba na lepení polystyrénu, tak my k jednotlivým opatřením, samozřejmě nejsme ty, kdo určují ty technologie a jak to má vypadat, nicméně ve spolupráci s obrovými organizacemi máme k jednotlivým opatřením připravené takové zjednodušené návody. Jsou to opravdu zjednodušené jenom základy, aby ten žadatel si třeba mohl udělat nějaký obrázek, jak se dělá zateplení, jak se mění okno, na co si dát pozor. Úplně ty základní věci a třeba se zeptat té firmy, když poptává, jestli třeba realizuje okna podle normy a jak dělá tu realizaci a může právě využít ty naše návody k jednotlivým opatřením. No a že to funguje, tak to určitě je krásný příklad, například v Lightu, kde tyhle, řeknu, taková metodika těhle provádění je už nějakou dobu hojně využívaná. Ale abych se vrátil, já shrnu tedy, dodržení systémovosti pro případnou reklamaci má v rukou žadatel. Je to tak. Ano. Fond hodnotí splnění požadavků z pohledu splnění energetických požadavků. Jinými slovy, to využití SVT vzhledem k případné reklamaci je daleko komfortnější a je možné to tak opravdu shrnout. Tak je otázka, jestli ten SVT seznam k tomu jako pomůže. Samozřejmě pokud třeba ta realizační firma řekne, my jsme využili tady ETIX a pak se třeba ukáže, že použil něco jiného, tak určitě se to dá použít jako argument. Je to opora. Dobře, a já se právě zeptám pana Hanáka, jak vnímáte tuhle věc? Doporučujete to svým členům využívat materiály právě ze seznamu výrobků a technologií, nebo je necháte postupovat prostě podle vlastního uvážení, vlastní cestou?
ten materiál výrobku i materiál, nebo ten seznam výrobku i seznam firem byl velkým tématem před těmi x lety, kdy se vlastně dostal do toho programu. Měl být zárukou kvality a bezpečnosti provádění a tak dále. Nakonec jsme zjistili, že stejně tam firmy byly všechny, bez ohledu na to, jak kvalitně pracují nebo nepracují. Čili jestli ten seznam tam je, tak samozřejmě nám to nevadí. Pak, když se v něm jsou zákazníci schopni orientovat a pomůže jim to při nějakém výběru, tak je to samozřejmě dobře. Myslím si, že také dobře to ale není podmínkou, že to musí být jenom někdo z toho seznamu, protože proč bych jako zakazoval účast někomu, kdo není v nějakém seznamu. Co pro mě je důležitější, když se budeme bavit o těch výrobcích a materiálech, je potřeba, aby si lidé uvědomili, že ten zatmulací systém je dodáván na trh jako ucelený výrobek, jako jeden komplexní systém. Čili tak to byl certifikován, tak to byl schválen pro uvedení na trh a tak to jako ucelený systém bych ho měl používat. My bohužel máme zkušenosti, že ať už je to z iniciace těch investorů, že chtějí šetřit, nebo že to je trošičku malá domů pro ty realizační firmy, tak vlastně nedodávají na ty stavby ty ucelené systémy, ale tam ve stavebněnách koupí stěrku, tam koupí polystyren, tam koupí a tak dále a složí si nějaký systém, který vlastně, ale není to ten certifikovaný výrobek. Čili tady to asi pro mě je důležitější a může k tomu samozřejmě pomoct i ten seznam výrobků. Skutečně kontrolujte, co je na tu stavbu dodáváno. Bavili jsme se o tom dozoru investora. Toto nemusí kontrolovat přímo dozor investora, byť je to samozřejmě povinnost, ale to může kontrolovat kdokoliv z toho baráku. Všechny ty výrobky, které jsou na tu stavbu dováženy, jsou dováženy v originálních obalech. Na všech těch obalech je vždycky značka toho výrobku, jeho specifikace. A já bych měl být schopen si zkontrolovat, a ta firma mi to musí umožnit, že skutečně to, co my slíbili ve své nabídce, to, co bylo uvedeno v projektu, nakonec na tu stavbu bylo dovezeno, až to nenahrazují něčím. Protože upřímně řečeno, polystyren jako polystyren, cement jako cement, stěrka jako stěrka, takže nám nezbývá než věřit těm nálepkám, co jsou na těch originálních obarech těch výrobků. Stěrky jsou v kýblech, polystyreny, izolanty jsou v igelitech zabalení, všude tam ty štítky jsou a doporučuji teda kontrolovat to vždycky, když teda uvidíte, že na stavbu přijelo auto s materiálem, tak by někdo měl vyjít ven a měl by si vzít telefon, vyfotit pár těch značek nebo těch kýblíků, těch balíků a ověřit si, že to je to, co jsme si objednali a to je to, co jsme hlavně zaplatili. Tak já jsem rád, že tato slova zde padla, zejména o tom uceleném přístupu k výrobku, k systémovosti, protože to je skutečně záruka toho, že to bude mít odpovídající kvality, na co ten výrobek vlastně byl certifikován. Ale pane Drbale, osobně se stále nemohu zžít s požadavkem na barevnost fasád, respektive barevnost jako takovou. Výrobci se s tím počase smířili, samozřejmě, co jiného taky mohli dělat. A je jasné, že pokud chci dodržet uvedený požadavek, musím při využití více než jedné barvy mít vyjádření architekta, samozřejmě pokud se to netýká, pokud tam mám soklovou část, tam se to nedopočítává. A je tam předepsaná hodnota barevnosti, tedy maximální odchytky od vzorníku NCS v hodnotě lambda 5. No a jak a čím, a to dokládám, hlavně kdo to správné dodržení předepsaného parametru kontroluje. To mě docela zajímá. Tak zase se vracíme vlastně k tomu technickému dozoru, který je na té stavbě. To znamená, ten nám vlastně zodpovídá za to, že jsou splněny podmínky programu a vlastně i za to, jednou z těch podmínek je právě ta barevnost fasády. Takže v závěrečné zprávě je vlastně pole, kde se vyplňuje, jaká možnost byla zvolena, jestli tedy byla využita jednobarevná fasáda z vzorníku, případně jestli byl využit tedy služeb architekta, když se dělala dvoubarevná fasáda. Takže nám to potvrzuje ten technický dozor v rámci doložení realizace. Dobře. Já jenom poprosím pak trošičku zkrátit odpovědi, protože čas nám opravdu nachyluje a máme tady ještě tři otázky, přitom dvě jsou na oba dva z vás. Je tu jeden z momentů, který alespoň teda dle mého názoru není příliš využíván, a to bonus za využití materiálu z EPD, environmentální prohlášení o produktu. Žadatelé celou věc hodnotí, kalkulátor je na stránkách NZU, víceméně jako zbytečně náročnou za nízký finanční efekt. Jaké máte zkušenosti s využíváním uvedeného materiálu a nepřipravuje se nějaká úprava do budoucna? Já začnu u vás. Tak samozřejmě ten bonus environmentální není úplně tak využíván, jak jsme si představovali. Samozřejmě je tam nějaká nákladnost,
že musí ten projektant prostě zpracovat ten náš nástroj. Byť si myslím, že to není nic složitého, ale určitě to nějaký čas zabere. Co se týče toho využití, tak zhruba u 4% žádostí na zateplení máme ten environmentální bonus. Čili jsou to prostě malá čísla, nicméně dá se ten bonus využít. Já když bych ještě zůstal vlastně u toho formuláře, tak vyplňují se vlastně k jednotlivým konstrukcím, které se zateplují, tak se vyplní parametry toho materiálu, který se používá, a vlastně na konci z toho jsou nějaké body, které se zadají do žádosti. Čili myslím si, že pokud ten projektant má vlastně ty materiály a to vyplnění, potom není nic složitého. No, nechtěl jsem, ale musím. Já se pořád myslím, že ten předcházející přístup, kdy se vycházelo z plochy, že byl, řekněme, nekomfortnější, ale jednodušší, to určitě ano. Ale teď se zeptám, pana Hanáka, máte vy nějaké zkušenosti s využitím materiálu, respektive, řekněme, částky za materiály CPD? Já k tomu musím říct, že pouze minimální, jenom možná pro posluchače. To EPD je vlastně dokument o tom, jakou environmentální zátěž ten, který výrobek v průběhu celého svého životního cyklu, vlastně jakou má uhlíkovou stopu, když to řeknu úplně jednoduše, od okamžikové výroby přes instalaci, trvání až po jeho likvidaci toho materiálu. Já se musím přiznat, že ani nevím o tom, že by někdo o ten bonus žádal. Je potřeba říct, že každý ten materiál, který dodává na trh, předpokládám, by měl mít ta data, s kterými já potom v tomto systému bych měl pracovat. Zeptám se, absolutní částka toho bonusu je 60 tisíc? 60 tisíc je maximum ubytových domů. Jako čím menší administrace, tím lépe samozřejmě, to je jako obecná připomínka. No. My samozřejmě budeme nějakým způsobem pracovat dál s tím nástrojem, tím, jak se vlastně hodně teď dbá vlastně na cirkulární ekonomiku, takže určitě budeme i v průběhu nějakých příštích měsíců nějakým způsobem třeba upravovat i ten nástroj a nějak reagovat na... Tak víme, že legislativa se tímhle směrem připravuje, takže určitě ten nástroj na to reagovat bude muset víceméně. Jestli můj jenom dotaz jako z praxe, jak moc velký rozdíl je to environmentální zatížení u výrobku firmy X a u výrobku firmy Y. Zateplovací systém od X-ka, jo, to mě zajímalo, jaký je rozdíl, nevím, já z praxi skutečně nevím ten dopad, si neumím představit. No. To se přiznám, že také nevím, nejsem úplný odborník. Budeme muset tohle nechat povolanějším odborníkům, to asi tady teď ve studiu nevyřešíme, je to tak. Zkusme se věnovat vlastně dění, anebo alespoň odpovědím na dění, které bylo hodně aktuální a ožehavé, co znamená stavební řízení, které ve většině projektů s podporou NZÚ žadatel prostě absolvuje. To mě asi potvrdíte. Doznalo v současné době podstatných změn, a tak, jak se dozvídáme, jsou další a další změny, které se odehrají. Respektive vypadá to na ten návrat vlastně těm předchozím. Zaznamenali jste v přípravě projektu nebo v realizaci komplikace, které by byly způsobeny právě situací, která nastala po 1.7.24, myslím nejen s novým zákonem, ale myslím právě s digitalizací, z průběhu toho stavebního řízení. Zdali se to vlastně odrazilo v počtu žádostí? My zatím neevidujeme nějaký problém, že by byl právě v souvislosti s tou digitalizací stavebního řízení. Nicméně pokud by takové problémy byly a někdo z žadatelů měl právě problém s termíny, tak my samozřejmě vycházíme vstříc a těm žadatelům žádosti prodlužujeme ty termíny, protože tohle je jeden z důvodů, proč prostě ten termín, třeba doložení realizace, prostě prodloužit. Žadatel tohle nemohl tušit, nemohl ovlivnit, takže jsme v tomhle střícní. Dobře. No a pane Hanáku, potrápilo vás to nějak, nebo trápí vás zrovna tahle věc? Musíme asi říct popravdě, že v tuto chvíli ještě ty zkušenosti nebo ty praktické výstupy nemáme, protože čas je poměrně krátký od nástupu toho nového zákona. Co mohu potvrdit je, že hodně žádostí bylo podáno ještě do konce června, aby stihli staré podmínky, protože byl otazník nad tím, co bude od 1.7. Čili tam je ten problém zase, že se teda nahromadil na těch stavebních řadech velké množství žádostí a tam dojde ke zdržení, než dojdou na řadu. Prostě je tam omezený počet lidí, kteří mohou ty žádosti zpracovat jenom omezeným způsobem. Je otázka, jestli to, co se děje teď, prostě pomůže, nepomůže, ale
to mi asi v tuto chvíli neodpovíme. Na váš otáz v tuto chvíli nemám žádné krizové reakce na to, že je nějaký extrémní problém, že by někdo řešil. Takže zatím je klid. Tak to je určitě dobře. Já teď nevím, kdo se chopí odpovědi, protože jsem vlastně u poslední otázky. Kdy musí žadatel v oblasti bytových domů připravovat projekt podle zákona o veřejných zakázkách? Nejsou jenom fyzické osoby a SVJčka, že? Jsou i další. A tak nevím, kdo se toho chopí. Kdy? Můžu, nejsem samozřejmě odborník na veřejné zakázky, nicméně my nějakým způsobem kontrolujeme veřejné zakázky, pokud tedy ten žadatel musí postupovat podle zákona. Tam, co se týče vlastně u dotací, tak tam je potřeba vnímat to, že pokud je ta dotace nad 50% a ta zakázka nad 200 milionů, tak je potřeba postupovat podle zákona. U obcí samozřejmě tam, když je to nad 50% dotace a nebo nad 6 milionů, tak tam automaticky musí postupovat podle zákona o zadávání veřejných zakázek. Takže tam je takové to vodítko, prostě pokud je dotace nad 50%, tak tam už dát pozor. A pak je tam, pokud je to tedy nad 6 milionů bez DPH, realizační náklady, tak tam také. No, tak to pochopitelně prezentuje i výběrové řízení. Nicméně obecně určitě doporučuji se vlastně tím zabývat a zjistit si, jestli spadá ten žadatel a má zadat zakázku podle zákona nebo ne. Máte k tomu něco, pane Hanáku? Já možná jenom na ten praktický dopad. Je to pravda, veřejným zadavatelem se stanu v okamžiku, dostanu více jak 50% celkových nákladů, pak mám podle toho, jaký rozsah té zakázky, zakázku menšího nebo většího rozsahu, tam jsou různé podmínky, což v tu chvíli jedno. Pan kolega Drbal tam na začátku v tom svém vystoupení měl tu deklaraci toho jednoho příkladu, že celkové náklady způsobilé, doložitelné náklady 5,7 milionů, k tomu byla dotace 1,8 milionů 31%, čili v tuto chvíli ten žadatel není veřejným zadavatelem, já k tomu jenom těm 31%, protože to vypadá velmi dobře, že ta dotace je 31%, tak já řeknu, že to bylo staženo pouze těm celkovým způsobilým nákladům toho programu, ale celkové náklady, které soutěžím, celkové náklady na tu stavbu, protože to jsou jenom ty náklady, které se týkají zelené úsporám. Samozřejmě já, když opravdu komplexně ten objekt, tak tam budou i další náklady. Takže těm 5, já nevím, tam bylo 8 milionů způsobilých nákladů, ty celkové náklady na ten projekt mohou být 7 milionů, nevím podle toho, co všechno to do těch prací zaží. Takže ta dotace nebude 31%, ale bude třeba 25%, teď si vymýšlím číslo. Takže tam by ten problém být neměl, ale v nějaké naší interní diskuzi jsme se dostali k okamžiku, že v některých případech, kdyby bylo v tom objektu hodně příjemcům toho nízkopříjmového bonusu, tak té dotaci k těm 1,8 milionů korun, co tam bylo vypočítané jako ta základní část té dotace, mohou přidat dalších xkrát 150 tisíc a teoreticky v některých případech se může stát, že bych překročil ty celkové náklady, nebo ta dotace, že bych překročila 50% ne způsobých, ale dokonce celkových nákladů, které soutěžím. Takže tam potom by se mohlo stát, že spadnu do podmínek toho zákona o veřejných zakázkách a byl bych nucen teda postupovat podle toho zákona. To je potřeba si hlídat v okamžiku, kdy zjistím, že tam je větší počet eventuálních příjemců toho bonusu nízkopříjmového. No a to je vlastně dobrá rada pro ty, kteří se vlastně o bonusy zajímaví. Já jenom se zeptám, souhlasíte s tím? Souhlasím. A jenom teda to riziko, pak když bych toto zjistil až poté, co zrealizuji výběrové řízení, že ta dotace je větší, tak mám problém asi. Tam je pak problém. Dobře. No, dámy a pánové, právě jsme se dostali na samý závěr dnešního pořadu. Věřím, že informace byly pro vás přínosné, pomohly vám alespoň s některými odpověďmi na celou řadu věcí, které jsou k dispozici v programu Nová zelená úsporám. Chci také poděkovat a rozloučit se s panem Zbyňkem Drbalem. Naschledanou. Já děkuji za pozvání. A s panem Martinem Hanákem. Naschledanou. Taky děkuji, naschledanou. Věřím, že se potkáme u dalších pořadů na podobné téma. Mějte se pěkně a popřeji vám hodně úspěchů s využitím programu Nová zelená úsporám.